Miloš. Dobře, tak zkusím. Tak, budete tady vystupovat v 1. prosince v Ostravě na koncertě Advent na Trůnech, kde budete spolu účinkovat i s handicapovanými umělci. Bude to vaše první zkušenost přímo jako vystupovat s handicapovanými umělci? Teď jsem chtěl trošku zažartovat a říct, že zkušeností s vystupováním s handicapovanými umělci mám spoustu, když zkrátka si někteří mý kamarádi ještě na škole trošku dali do nosu, tak byli velmi handicapovaní při interpretaci a hraní na různý nástroje. Tak změním otázku, jestli už jste někdy vystupoval s umělci na vozíčku? Já samozřejmě jsem v otázce rozuměl a chtěl jsem to trošku odlehčit. Ne, nevystupoval. Nevystupoval a přímě řečeno se na to těším. Viděl jste už někdy nějaké představení třeba tady s handicapovanými nebo s handicapovaným člověkem? Tak já jsem viděl jedno představení s Honzou Potněšilem, tak to bylo krásný. No a potom jsem viděl i nějaký sport s handicapovanými. Já si těch lidí vážím už jenom pro tu vůli, kterou mají. Zároveň já ani tak upřímně řečeno nechci působit, že by to nějakou mírou solidarity nebo něčeho, protože vím, že oni sami to nemají rádi. A vyčleňovat je z nějakého běžného života nás, kteří nemáme podobný handicap, je taky docela nevhodný. Takže já prakticky, ano, těším se na ten koncert, ale těším se na něj úplně stejně, jako bych se těšil na jakýkoliv jiný. To je super. A proč jste přijal tu nabídku? Byla pro vás tedy vlastně stejná jako každá jiná? Neřešil jste to? Přesně tak, já jsem tu nabídku přijal, protože zkrátka mě baví hrát a ať už je to pro kohokoliv. Teď se zeptám trošku, tak právě už jsi to nakousil. Vy se zabýváte filmem, hudbou, jste více herec, muzikant, nebo za co se více vycítíte, nebo to máte tak jako stejně? Tak já sice vím, že jsem tak nějak rozpolcen do různých odvětví uměleckých, ale já jsem se vždycky nejvíc cítil být muzikant a tak to zůstane. Já jsem vystudoval i hudební školu, vystudoval jsem konzervatoř, skladbu, dirigování a klavír. Vždycky jsem se tomu věnoval, mám jenom obrovský štěstí v životě, že zkrátka si můžu zkoušet věci, které jsou nad rámec toho, co jsem studoval, ať už je to herectví nebo moderování. Takže proto se věnuju taky i něčemu jinému, ale vždycky to bude hlavně muzika. Tak to jsme rádi, že na tom našem koncertě právě zahrajete jako muzikant. A vy jste nám přislíbil, že vlastně v nějaké písničce můžou vystoupit vlastně spolu s vámi i právě handicapovaní. Zatančíte si s nima? No, moc rád. Teď už mám takovou taneční průpravu, takže si s nimi moc rád zatančím. Super, že poslední otázka taková osobnější. Působíte jako velmi optimistický člověk. Dokáže vás něco opravdu naštvat nebo rozzuřit? A co případně? No tak naštvat a rozzuřit mě samozřejmě něco dokáže. Většinou je to taková jako lidská blbost nějaká. A já sám sebe taky dokážu občas naštvat a rozzuřit. Většinou, když mi něco nejde. Teď v poslední době právě díky tomu pořadu Stardance, ve kterém účinkuji, tak se na sebe naštvávám víc a víc, jelikož je to opravdu docela náročná disciplína, ten tanec. Ale jinak asi, jak říkáte, no, já jsem se snažím být většinou jako klidnější typ člověka, nebo snažím být nosem, a když už mě vyloženě něco vytočí, tak se snažím neplýtvat zbytečně impertinentními nebo invektními slovy. Děkuju vám. Advent na Trůnech, to bude koncert, který se bude konat v Ostravě 1. prosince. Já tam budu hostem a už se na vás na všechny moc těším.